A Koudelka je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Cestou jsem neposlouchal nic. A naposled? Naposled jsem poslouchal uh, Master na nové desky, protože jsme dělali ještě kontrolní poslechy, takže jsme si ještě vyhodnocovali, jak to zní uh, na různých přístrojích. Tak já jsem poslouchal v autě, tam mi to dobře hraje tak já jsem teda nadmíru spokojený. Pěkně to zní. Naší nové desky samozřejmě mluvíš o Dunaji, ale ty jsi hrál se s spoustou jiných skupin. Kdyby si s jednou dělal na tričko, chtěl jsem se zeptat, ale ty ho na tričku zrovna Dunaj máš, takže jako ano. tohle je skupina, kterou teď nosíš nejviditelně i Dunaj a v nejvíc v srdci? Tak je to moje takové hudební doma. Prošel jsem si mnoha kapelama a e, užil si různý, hudební směry a Dunaj je pro mě, pro mě domov. A teď, teď vlastně jsme dokončili tu desku, takže tím hodně žijeme. Tak jsem si vzal i to električko, který je červený, jenom dva kusy zatím, tak, tak jsem si ho vzal. O nové desce za vodou budeme ještě mluvit samozřejmě, ale já se vrátím na začátek. Ty pocházíš z Bruntánska. Co tě vlastně hudebně for, formovalo, ne formulovalo, ale formovalo? Tak formovalo mě samozřejmě to, co bylo tam dostupné a toho moc nebylo. Jo. Tehdy se samozřejmě desky zháněly hrozně těžko pod rukou a člověk se k tomu dostával tak nějak stuha, ale sem tam se něco objevilo. Poslouchal jsem hodně na dlouhých vlnách rádio, to byl větrník, myslím, dokonce jsme si to i nahrávali tam s kamarádama na magnetiáky lampový, na takovou tu pomalou rychlost pásku, že to dělalo, Hůčelo, jako hučelo a vůbec to nehrálo žádný výšky. Když jsme chtěli ušetřit, tak jsme to hráli na dvoucentimetrovou rychlost, tak to bylo úplně jako mučení, ale zase tam vlezlo hodně písniček. No a takže to hudba mě tak nějak jako táhla, odmala, eh, nějak to tak samo přicházelo. Jo? A byl jsem takový jako hodně citlivý, takže když vždycky jsem slyšel píseň Drahý můj, tak jsem se o to i rozbrečel. Takže hudba mě, hudba mě jako celkem hodně, hodně jako provázela a provází, je to moje láska. A tam vlastně to přicházelo, spolužáci, kamarádi, měli jsem tam nějaký desky na Gimplu, to už jsme měli kapelu, že jo, a tak zase spolužák měl Floydy, že jo, Zeď, jako dvojalbum, tak to byly vždycky velké události, že jo, když, když někdo sehnal takovou desku, tak jsme se sešli u něho doma a poslouchali jsme to, donesli jsme si ty svoje kazeťáky nebo kotoučáky a nahrávali jsme to, a u toho jsme různě popíjeli a strašně si užívali, že prostě máme tu desku. Jo na rozdíl od teď, jako teď si tady přidám hard disk, druhý hard disk a nahrnu tam 10 000 písniček za, za 10 minut. A ani nevím, co tam potom mám, že jo, mám toho sukramář, mám to strašně moc a, potom objevuju najednou, že jsem si něco nahrál, co jsem vůbec neměl, tak tehdy to bylo samozřejmě úplně jinak, no. A dostávali se ke mně různé nahrávky. Moje sestra potom chodila s klukem, který, moje starší sestra, který vlastně jí dal kotouč, na kterým byli četrotál, a šel si Slejdi, svítí Nazareti, no a Rolini, jo, a Beatles, tak to mě hodně jako, hodně jako dalo. A vždycky tam hrála jedna písnička, na kterou jsem se hrozně těšil, to byla stažená z rádia a začínala Bicima, no a byl to rock and jo. A to byl vždycky to tak vybočovalo z všech těch nahrávek. Tak to jak... začíná solem na Bicí, ta písnička, no, nějak rychlým, jako takovým, ale celý ten vál byl úplně vždycky úplně jiný než ano. ostatní. No a zůstalo mi to Nějak jako zakodovaný a Zeppeliny jsem moc neposlouchal a to až potom v Brně, až jsem potkal Petra Vášu a založili jsme Skopce. tak on ty Zeppeliny jel hodně a ten mě do toho víc spravil. No a dopadlo to tak, že vlastně už 30 roku hrajeme Zeppelin Revival ano. a užíváme si Zeppeliny 30 roků s takovou partou muzikantů a hrozně nás to baví i když to hrajeme dokola, tak ta hudba je tak, tak, vesmírná, že to prostě zábava. Ale drahý můj, od, od Nadě Urbánkové nehraješ už, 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 ne, <laughs> ale samozřejmě, <jsem laughs> kdybychom si to pustili, možná by zase slza ještě ukápla. To je to možné. <laughs> je <laughs> se, ale pokud vím, původně začínal s klavírem, ne s bicíma vlastně? Já jsem začínal na klavír, rodiče mě dali do hudební školy, ale bohužel nebylo to tam úplně ideální. Ta učitelka byla taková přísná jenom na takové ty stupnice etidy, a jako dítě jsem samozřejmě si chtěl zahrát písničku, ale to, to se tam nějak jako nenosilo. A v podstatě jsem k tomu získal úplnou averzi. Jo. A po čtyřech letech, kdy na přehrávkách vlastně ta učitelka řekla: No, tady ten žák, co byl přede mnou, ten hrál jako výborně a to se o tomhle žákovi Koudalkovi říci nedá. No, tak rodiče pochopili, že prostě tam tu cesta nevede a vysvobodili mě. E, nicméně. Petr Váša e, měl podobný příběh, takže ve Skopcích na první desce e, složil a hráli jsme opus desetiminutové hodiny u klavíru, kde strasti a trápení jako žáků e, je velmi přesně popsáno, opravdu jako výborně. Takže klavír jsem jak odložil, pak jsem šel hrát Košíkovou. Bruntále se hrála dobrá Košíková na úrovni mini žáků a mini žaček na celorepublikové úrovni, že se vyhrávali soutěže. No ale nebyl jsem úplně dost vysoký, takže zase jsem tak spíš zahříval lavičky a moc mi to nešlo. No a potom vlastně nastoupila e, kariéra bubnování, kdy já jsem hrál vlastně dechovce na čineli. Jo. tam mě sestra tam zpívala, tak mě tam domluvila. Je legrační, že já jsem se činelistům vždycky posmíval, když jsem někde viděl, že to muselo být úplně největší křupaní, co nic fakt neumí. No a samozřejmě jsem pak jako hrál na čineli. Jo. No. Takže přes dechovky? Přes tak nějak, jako historka potom s tím bubnování taková, že jsme potom u babičky, jako ještě babička měla statek na Hané a tam si e, zvala nebo pozvala si tam brigádnice chmelové na půdu a že mě volala, že ať přijdu s kamaráda, že jim udáme koncert, taková akční babička. Tak jsme tam jeli, já jsem si půjčil kytaru od sestry, jeli jsme tři a kytary jsme měli dvě, No a kamarád Radím, který mě přepral, mi řekl, že tu kytaru si vezme von, tu moji, co jsem měl půjčenou, a že já budu hrát na bubny. No tak to vlastně zůstalo a já hraju na bubny, když pořád jako bych chtěl hrát na kytaru. No. Pořád bys chtěl na kytaru, ale... A tak hraju ale jenom, jako samozřejmě ne jako na, na, pódiu, ale spíš jako někde u ohňa. No. Ty jsi zmínil Skopce a Ošklid, ale v roce 92 si vlastně přestoupil do Dunaje, odkud odešel Pavel Fajt, a ten šel trošku na solovou dráhu, ale bylo to trošku zamlžený tam, jak to tam vlastně proběhlo přesně? No tam to proběhlo asi, řekl bych celkem jednoduše, my jsme jednak jako ty Skopce se přerodili, když nás komunisti zakázali do Ošklidu a potom vlastně, jak ty Skopce už vydali tu další desku, tak potom jsme se přerodili do A beatu a hráli no. jsme vlastně takový dějiny v big beatu. Což zvášlo. taky funguje do dneška vlastně. Funguje. A beat funguje do dneška, už, už bez Petra váši, už ten hmm. jediný originál jsem tam já a basista. Já si pamatuju z 90. let ještě ty plagáty, ten Arnaz do bomby, ten vlastně ten, máme furt, ten neměný. Ano, ten nemění, ano, od Halouna, no. No a, a vlastně, jak to jako kdyby tak nějak dobíhalo, tak za mnou přišel Vencel s Ostrákem, že by rádi, abych s něma hrál Dunaj jsme se tak nějak spotkávali v Brně, že jo? to byla taková komunita jako muzikální, muzikálně divadelní, no a tak jsme tam všichni znali, no tak za mnou přišli, ať, ať že, že bych chtěl, já s nimi hraju. Oni s tím fajtem se rozešli, e, nějak se tam prostě rozpadlo, e, asi, asi, dost, jako, asi, byla nějaká únava materiálu, e, a což se stává, že jo? no a tak se rozešli, oni pak zkoušeli sami s automatem, Venca s Kolšákem a s Pepou, No a pak, pak mě prostě oslovili. No. S tím, že by rádi, kdyby e, ta souprava byla malá, protože se jezdilo taky e, volhou a potřebovali jsme se do toho vlíst. a já jsem to vlastně uvítal, protože v éře se jsem měl ty největší bubny, deset přechodů a milion činelů a furt jsem to jenom rozbaloval, balil, stěhoval. A, a tady jsem úplně jako se zaradoval, že to vlastně bude úplně jednoduchý. A do dneška si to strašně užívám, tak ta, tuhle malou sadu. Já si, já si pamatuju, já jsem vlastně vás tehdy v té době po vydání desky Dudlaj viděl naživo v Kyjově, jsem vás viděl. Hmm. A to bylo v roce 1993-1994, to byla poměrně vlastně velká deska, i když samozřejmě underground, ale jako hmm. byla tehdy velká kapela. A pamatuju si, že tehdy na tom koncertě skutečně jsem měl prostě kopák, Byl činel hmm. a v podstatě jako nic moc dalšího. No, hajtku, no, akorát hajtku, čtyři věci, no. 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 Jasně. Jo, je to, je to takový, jako baví mě to, člověka to nutí vlastně vypíchnout, vypíchnout z toho bubnování ten kořen, takový ten, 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 to nejpodstatnější úplně, jo. A já si stejně jako po těch zkušenostech, co mám, jako vím, že ty hromady přechodů a činelů stejně ty ostatní muzikanty v té kapele otravujou. A oni ti muzikanti mají nejradši, když tam je prostě přesně to vodítko a tady to šustění a, a, různý jako bramborování na ty přechody je takový, že ten bubeník jako si na to strašně rád jako vydělá, že ne to dá do toho hrozný peníze a potom vlastně Vlastně ta kapela jako vykládá. <laughs> no. <laughs> Já jsem vám tu, že když jsem viděl před pár lety Jacka Whitea ve foru Karlí, nevím, možná mm -hmm. se tam byl taky, tak taky měl vlastně bubeníka jazzovýho, který měl přesně jenom Virbal Kopak mm -hmm. a v podstatě nadělal hrozný rámu s tím, jako mm -hmm. stačilo to. Takže upřednostňuješ minimalismus tady v tomhle? V tomhle směru se toho držím co nejvíc to jde, jak v kapele Bůh, tak v kapele Dunaj. Samozřejmě, když hrajeme tady ty abíty nebo tady ty Zepeliny, nebo když je sled Bubeníků, tak tam si vezmu větší sadu, ale ne nějakou dramatickou, tam jenom jako o přechod jako víc a o pár činelů. Ale jinak jako ne, ty velký sady 10 přechodů, co jsem mýval ve Skopcích, už, už ne, no, to už je pryč. Zmínil jsem tu desku Dudlaj, vlastně to byl takový jako vrchol něčeho, čemu se vlastně říká brněnská alternativa. Taková jako, je to podle tebe nálepka, která je taková jako zkratka, nebo si myslíš, že vlastně je tam nějaký z muzikantského hlediska něco, co opravdu jako identifikuje tu brněnskou scénu? No já bych řekl, ono to je taková, my jsme to vždycky, když jsme to někde viděli na plagátech, jako alternativní kapela, tak jsme potom už na to byli celkem hákliví, protože jsme si říkali, my Nechceme hrát alternativu. Jo. My chceme hrát prostě originální muziku, na kterou si třeba lidi zatančí, která, která bude taneční. My jsme vždycky chtěli hrát vlastně tanečně, i ten Dunaj, jo, i když tam se pořád jako to nějak míchá, ty, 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 ty takty a doby a lichosti. Ale, ale no právě. Ne, nechtěli jsme být jako takhle zařazovaní do té úplné alternativy, protože se jako alternativa necítíme. Tu, tu nálepku to dostalo zřejmě protože to prostě bylo jiný než byl mainstream a bylo to hodně jiný taky než pražské kapely. bylo to prostě takový nějaký svůj punc a bylo tam mnoho kapel v Brně, který se jako, jako kdyby ze se sebe vzájemně nějak se inspirovali, vycházeli. Tam čáky, ty ještě jsme se nedohodli, bobříci, že jo, pro pocit A tak e, Skopce, z kopce, že jo, Dunaj, to, to prostě Ečko, že jo, to byly všechno takové kapely, měli takový nějaký jako punc, jo, ale ale jako, že by to byla brněnská, to byla jako nálepka. Cítím to tak, jako. A já třeba jako za sebe, když se mě někdo ptá, jako jak hraju, nebo tak já říkám vždycky, já hraju úplně popově. Já jsem vlastně jako popový bubení, který hraje rok a hraju co nejvíc rovně a vždycky říkám, no to oni mi to tam jako kazí, jo, ti dva, oni to tam lichujou, jo, různě a já se snažím hrát vlastně rovně. I když jsou tam i lichosti, ale naším cílem je dosáhnout toho, aby ty lichosti působily přirozeně a aby z toho ta lichost jako nečou, nečouhala, jo? což se v některých písničkách je celkem podaří. A naopak některé jsou zase sudí a přitom z něho liše. Ale, ale není naším cílem být alternativci. Jako. Chápu. A ono, vlastně, dalo by se najít nějaká skupina inspirační, nějaký vliv, který je podle tebe společným jmenovatelem tady těch skupin. Často se zmiňují ti King Crimson, pochopitelně a vůbec, ale co ještě? King Crimson samozřejmě se hodně zmiňovali, zmiňovali se tam i další kapely, ale já třeba jsem King Crimson vůbec neposlouchal. Já jsem ke Crimson přišel až, to už jsem hrál, myslím, 3-4 roky v Dunaji, tak jsem vlastně přišel ke Crimson. Kluci to poslouchali, kluky bavil Primus taky hodně. No, já jsem já měl jsem spíš na té vlně těch těch, těch starých Big tu těch Zeppelinů a Stoneů a, a, a Hendrixů a, a takhle, jo. takže se to tak jako zvůzovalo. ale kluci v tom jako jeli víc, jako jo, určitě, určitě, ale nějaký jako, že by bylo, to je vždycky člověka ovlivní něco i podvědomně, jo. takže vlastně jako, že by jsme vyloženi jako potom šli, to, to nemůžu říct. Já si myslím, že tak jako, bylo to tak ovlivněno, ale to tak nějak jako prostě, jak to na člověka působí, tak to tam jde. Já vždycky říkám, že jsem přišel z Bruntálu ovlivněný kysákama a parplama. A, a z toho vlastně potom člověk nějak jako kdyby vychází, ale samozřejmě postupně se pak sformuje do úplně něčeho jiného, že jako, Tak jako je tam ten směr, hodně polís třeba, mě, mě hrozně baví polís, jako to je, to je zase směr, který, který hudebně byl pro mě jako revoluce a do je prostě vlastně kapela, která je strašně jako zábavná. Přestože už je to dávno, tak pořád je tam spousta radostí jako pro mě. No. A ty jsi zmínil taky skupinu Bůh, kterou jste založili s Josefem Ostřanským už před dávnými lety. A vlastně byl takový taky vedlejšák. Proč vlastně byla potřeba dělat nový projekty, nový jména a nesoustředit to vlastně do té jedné skupiny? No, když, když se podíváš na na rokový kapely, že jo, tak spousta těch muzikantů e, si udělala i během toho hraní jako soulové projekty. Jo. E, je tam, já si myslím, že tam ty muzikanty k tomu vede několik důvodů. Že jo. Jeden důvod může být únava z nějakých vztahů, druhý důvod může být, že ten muzikant si chce vlastně udělat svoji cestu soulovou která vlastně ho uspokojí a jako kdyby obklopí se jinýma muzikantama, nebo, nebo, dokonce to udělá tak, že se to celý ošefuje, takže že vlastně je to úplně všechno podle něj. V Dunaji to bylo tak, že, a je to tak pořád, že vlastně jsme se sešli muzikanti, kteří se s respektem vlastně k té hudbě a respektem, vzájemným respektem do toho dávali každý to svý. Že to nebylo jako kdyby, že jeden to přinesl a teď on chtěl, aby všichni hráli nějak přesně. Jo. Že to bylo jako, jako, jako nadneseně řečeno demokratický združení v tom, že tam fungoval vzájemný vklad každýho toho. Proto jsme taky na všech deskách a všude napsaní jako autoři všichni. A, a tohle, tohle samozřejmě jedna věc. Druhá věc je, že ten Dunaj už jako v závěru se dostával do takové situace, že už to zkomíralo. Jo že už tam bylo vidět, že už, už jako dál to moc nepůjde. Takže i tohle byla taková, taková nějaká, nějaká, cesta uniková. Pepa, Pepa jako to inicioval Pepa Ostranský a chtěl vlastně jako kdyby pokračovat zase jako kdyby trošku dál, ale chce v podobném duchu. Jo, ale ne úplně podobným, ale chce takhle. No vzali jsme tam Krištofa Pajera, který byl obrovský fanoušek Dunaje a, a on vlastně ve Vídni, vždycky, když jsme hráli na rakušák, tak vždycky chodil na všechny koncerty a bral tam své kámoše. Tak ten Pepa ho oslovil a ten Krištof jako okamžitě na to kývil, že do toho jde. No a Andrea, Andreu k tomu e, přizval vlastně taky Pepa. Jo. To je takový jako ten zrod byl jako jeho. No. Teď ten návrat, co, co vlastně jsme po těch 17 nebo 16 letech udělali, to byla moje iniciativa. Uh -huh. že jsem jako, jako, řekl, hele, pojďme si zase zahrát, jako s Dunajem nám to šlape. A, a vůbec nevadí, že jsme takhle dlouho nehráli, tak pojďme si zahrát i my, protože jsme užili každý nějaký dlouhý roky ve svých projektech a ve svých životech, tak to pojďme zúročit, pojďme to udělat. A, a zatím teda se to daří. S tím Bůh jsme vlastně během covidu natočili tři písničky, Každý u sebe ve studiu, že jsme si zřídili prostě každé nějaký nahrávání doma a online, vyloženě bez toho, že bychom se viděli, jsme udělali tři nové písně. Teď jsme udělali další čtyři, a vlastně tu novou desku, kterou připravujeme, která bude na jaře s tím Bůh, tak ta vlastně celá vznikne bez toho, že bychom vkročili do studia. Zkoušíte online, jak řešíte latenci? Ne, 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 neskoušíme online. Mm -hmm. To to jako latence bylo velký problém. To je tak, že vlastně. Třeba písnička Lockdown Dance, já jsem jim poslal bubny. Udělal jsem bubny jako ve formě celé, jako dvě písničkové, no a Krištof na to udělal kytaru, pepatrop a udělalo se to takhle postupně, jo? že to vlastně naučili jsme se dělat s těma softwarama, což třeba já jsem vůbec neuměl, no ale, ale takhle to vlastně se to udělá na demáč, já jsem si koupil elektrický bubny, takže třeba to hodí na demáč a když si to odsouhlasím, že takhle může být, tak pak vlastně vytáhnu mikrofony, velký, ty, ty akustické bubny a nahraju to jako na ostro. A Krištof to smíchá celý a potom co dáme zmástrovat, a je to. Ty jsi pokud vím inženýr, elektrotechnik... No výborně, to seš teda jako dobře připravený. Já jsem tam z toho důvodu, že vlastně zmiňuješ ještě elektrický bicí a tak podobně. Chtěl jsem se ptát, nakolik si v tomhle vlastně zastánce toho dřevního Led Zeppelin, hraní Bonham, bicí a tak dál. A nakolik vlastně co by vystudovaný elektrotechnik si do toho hudebnického života pouštíš ty výstřelky technologický? No, jako na všech deskách zatímco jsem kde hrál, tak je to všechno akustický. Uh -huh. teď nová deska Dunaje je plná nových zvuků, a je tam použito mnoho různých efektů. A je otázka, jestli třeba nerozšířím tady tu sadu o nějaký pad. Jo, rozhodně nechci to nějak rozšířovat moc do nějakých elektronik, ale třeba o nějaký pad, který by jako tomu zase mohl dát nějaký jiný rozměr. Takže to je, teď, to je teď jako v úvaze, ale já jsem jinak vždycky to držel, držel na úrovni té akustické formy a elektrický bubny jsem si koupil až během toho COVIDu, až jsem potřeboval vlastně jsem byli na chalupě během covidu, rodina celá a já jsem vlastně kámošovi natáčel desku ještě a vlastně jsem zjistil, že, že ty elektrické bubny jsou hrozně na tady tuhle práci dobrý, protože v jednom pokoji na chalupě jako rodinka online výuka a home office a v druhém pokoji já jsem vytažený tady ty elektrické bubny. Dám sluchátka? Nám si sluchátka a nahrával jsem jako kdyby tomu kámošovi demáče, jak by to mohlo být a když rodinka odjela, tak jsem to nabouchal jako na ty, na ty velké bubny. Ale je to obrovské jako vlastně, a to jsem zjistil až teď, jsem si je koupil ve no, svých mnoha letech, jo. že to je super jako výhoda a já mám ještě jedny, to jsem si počul od kamoša, ty mám i doma v Brně v bytě, furt rozdělaný a je to strašně dobrý, protože třeba volal mi Jelínek od Zublí Praha, že potřebuji zaskočit, No tak jsem si to napsal do not a ty písničky, no a já jenom sednu a na suchátka si to zahraju s tím originálem, přehraju si to a úplně se připravím, protože ty, ty, časy, kdy jsem musel furt nějaký sklepy a vlhký a plesnivý a temný, což jsem vlastně celý život vlastně takhle jako na tom gimplu hlavně jako cvičil, což byla hrozná dřina někoho rušit furt, tak teď je to úplně jako luxus, jako opravdu se ho hrozně pochvaluju. No. Vnímáš tam nějaký zásadní rozdíl v citlivosti třeba toho pedu, musíš na to hrát jinak, protože přece jenom to je... Je to trošku jako rozdíl, ale není to pro mě zase tak zásadní. Já to celkem úplně tak moc neřeším, stejně jako moc neřeším. Spousta úbeníků a vůbec hudebníků řeší úplně fakt ty detaily, úplně si má takový to trsátko, takový, takový palíčky takový a tohle. Já to tak úplně neřeším, tady tohle, jo. takže ani třeba z bubeníka, když si mám popovídat, tak spíš jenom koukám, protože ten přehled, takový, oni mají větší a se řídím pravidlem spíš, že potřeba hrát, jako no. Tu novou desku za produkovali pro vás Petr Ostrouchov a 8Kids, což teda Ondra Mikula, což je vlastně odborník na elektronickou hudbu a, a významný producent elektronické hudby v Česku. Proč právě oni dva? No oni dva, protože my jsme chtěli jednak, jednak dosáhnout toho, že Desky, co jsme, si, co jsme nahrávali předtím, tak jsme si je produkovali sami. Jo. Je to už dávno, samozřejmě, ale, ale hned se nám to vybavilo, že ta, že ta bublina, v které my vlastně pracujeme, je zase jenom naše. A už člověk, jak získá zkušenosti za ty roky, tak vlastně si uvědomí, že když chce, když chce vlastně tu nahrávku posunout do nějakých dalších rozměrů, tak je dobrý, tak jak to dělají prostě všichni muzikanti kteří chcou, aby jim to dobře znělo, ty desky, aby byly dobrý, tak si prostě pozvou producenta. Jo. A my jsme se tímhle směrem vydali, říkám, my jsme hlavičky tvrdé, my jsme vždycky jako při, těch, při, těch, při tom nahrávání a po něm, při té postprodukci těch desek, a jsem tam se dostal do sporů jo, a různě, já jsem chodil furt ze jsem tam tajně jako velký buben, jo, na mixpultu tomu Němcovi, ten mi to říkal, že si to dobře pamatuje, jak jsem vždycky pak přišel ze basu a různě jsme to jako, tak jako motali. A, a, teď vlastně už, už tohle neděláme a, a vlastně jsme se dali do rukou jako producentů. No. A vzniklo to celý náhodou, že já jsem se s maminkou to toho Itkida vlastně seznámil na festivalu e, Color Meeting a druhý den se tam šel prostě na, na nějakou snídani a tam, tam, jsme se dali do řeči se skupinkou lidí a ona tam byla. No a ona řekla, že teda jako má toho syna, že produkuje ty kontu Dusilovou a tak, no tak tak jsem jako říkal, no tak, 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 se domluvíme a zkusíme se s ním domluvit. No, a tak jsem si dal s ním se v Brně, v cukrárně, s tím Aitkidem. V cukrárně? A, ano, na zmrzlince, on <laughs> tam něco dělal pro, divadlo. No a sešli jsme se tam, tak jsme si jenom tak jako, jako, vyměnili pár jako informací a, a domluvili jsme se, že on osloví toho Petra, No, ale ukázalo se, že Petr, Petr nás má rád, jako už z minulosti, takže vlastně hnedka napsal, že by byl hrozně rád, kdyby se toho mohl účastnit a že to, že to strašně rád jako se toho ujme, jo. což je super pozice, že nemusíš nikoho přemlouvat, jo, prosím tě, udělej nám toto, toto, to, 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 to ale, ale že to úplně takhle zaklaplo. Takže Petru label vlastně. Tak ano, to, ano, ano, bude to vycházet u Petra a, a si to můžu říct, Animal jistě, Music, ano, jo. Jistě, animal music. A, a bude to vycházet 7. října, teď vlastně se chystá, už jsme se domluvili, že se nám vybíral single, že jo, protože všechny písničky se nám líbí a každý to vidí jinak, tak jsme už se zhodli na singlu, na klipu, ke které písničce bude, obal jsme taky už nějak rozhodli, což taky je vždycky takový trápení, že jo, tak všechno se to jako povedlo. A ale ta, ta práce v tom studiu byla velice příjemná, protože jsme vlastně úplně se uvolnili a, a vlastně všechny ty svoje ega a všechny ty svoje, svoje jako pocity toho, že té důležitosti jsme přenechali úplně mimo studio a, a vlastně se hrozně dobře nahrávalo. Bylo to velice příjemné. A Petro Strochov tam jako kdyby dodá do toho, si myslím, zkušenosti hodně, protože je to zkušený producent a Aitkida jsme chtěli proto, že je mladý a že právě jede, jede, tady v těchhle nových zvucích a v těch elektronikách hrozně. Chtěli jsme, vlastně my chceme tou deskou oslovit i mladý. Čiže na ty naše koncerty chodí samozřejmě pamětníci, sem tam vezmou svoje děti, ale často se nám stane, že přijde někdo úplně mladý, 18-20 let, a, a, řekne úplně nadšeně, že to jsem vůbec netušil, jako, že je prostě taková kapela, jako úplně, jako úplně vykulený oči. Takže si myslíme, že ten potenciál, ta kapela na to oslovit mladí lidi má a chceme je oslovit. No. Takže ta deska bude takhle a moto té desky je Dunaj pro 21. století. Přesně na to jsem se chtěl ptát, protože to jsem někde zaregistroval, že si to říkal tady tohle. Takže to znamená to, že je to vlastně Dunaj pro novou generaci. A snažili jste se té generaci přiblížit nějak vlastně v tom zvuku nebo v stylech? Určitě v tom, v tom zvuku je tam spousta moderních prvků, které nás by vůbec ani nenapadly, že nevěděli na to, jak to udělat, že jo, to všechno je. I když třeba Pepa Ostranský ho hodně pokročil za těch 20 roků ve zvucích a jede, má takový ty hrozně chytrý krabičky, on už vůbec nevozí kombo, má jenom takový velký, jakousi takovou krabičku eh, z Norska někde a tam vlastně všechno má a ty jeho, jeho zvuky jsou úplně jako podivný. Úplně jako, on když mě třeba pošle tu kytaru samotnou, tak, tak jako já mám pocit, že že to je divný, jo. co to tady pouští, jako to, to posílá, jo. to nejde hrát. Jo. Ale samozřejmě, když to zapadne do té muziky, tak je to úplně super. A je to úplně zvláštní, úplně jiný druh, je to prostě jiný druh hraní na kytaru a hrozně si to užívám. Jo, takže je to super. Takže Pepa v tomhle udělal velký pokrok. No a, a ven se taky už krabičkuje. No a já zatím se držím, ale už, už tam jako jsou hlasy, jako, že bych teda taky něco měl. Jo. takže, takže, takže tímhle směrem. A ta deska zní jako hodně jinak. Je tam samozřejmě ten Dunaj, jsou to naše písničky, je to, je to, je to od nás, je to, je, je ten, ty, ty různé mechanizmy toho Dunaje, jsme se tam zachovali. víc je to samozřejmě ušitý na ten ven zpěv, protože kolšá už tam není, takže je to ušitý na tohle a je to víc ten ven se zpívá, jo, protože že, když hrajeme ty koncerty, teď hrajeme ty staré vály, tak, tak, tam lidi furt hledají toho kolšáka. Že jo. Ale v té nové desce už to tak není, jo. ten kolšák už tam na té nové desce prostě, e, e, kolšák tam na té nové desce je, pozor, jo, v jedné písni, nebo uh -huh. ve dvou vlastně, ve dvou písních, ale už to je jenom naimplantovaný. Jo. Ale ten, ten venca už tam zpívá a je to na něho ušitý. Jo. A my taky zpíváme. Jo. A zpívá tam i bytová. Jo. Uh -huh. Jsou tam jako, je tam přizvaná na taky nějaké písničky. Takže je tam několik takovýchhle věcí, které tam budou. na no to, že se nám podařilo tam dostat toho Kolšáka, e, jako jeho zpěv z, ze dvou starých nahrávek, se vypreparovalo. A, to jsou nějaké nevydané věci? Ano. A dostalo se to, da, podařilo se nám dostat tak jako... A to bylo úplně zázrak, že opět jsme to nahráli a potom teď přišel nápad tam dostat a dneska ta technika umožní tempa, ladění, vlastně. všechno to tam prostě dá a je to strašně dobrý. Je to krásný příběh. Jiří Kolšovský zemřel v roce 1998 vlastně celkem překvapivě na srdeční zástavu. Ty ale pokud bym ze skupiny odešel už rok předtím, 1997, bylo to tak? Ne, ne, my ne? jsme se rozpadli jako... Až po jeho smrti? Tak to jsi... Ne, před jeho smrti. Jo, ještě, ještě takhle. My jsme se rozpadli a já si myslím, že pro něho to byla velká ztráta. A že ten jeho život jako ztratil hodně smysl. Nebo hodně tím, jako utrpěl a a to až následovalo. My jsme se nerozpadli po jeho odchodu. My jsme se rozpadli všichni prostě najednou, jako jsme se domluvili. A jestli jsme to roka i avizovali, že už to bude konec, jo. A, a pak vlastně to tak jako k tomu spělo. A nerozešli jsme se ve zlým vůbec, jo. Nebylo tam jako, že by jsme byli pohádaní nebo něco, jo. Prostě jsme by cítili, že, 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 to musí skončit. Samozřejmě jsme plnili sály, že jo. Hráli jsme Belmondu pro 2000 lidí, jako vlastně ta kapela měla našlápnout to, dostat se jí jako do světa, což my jsme hodně jezdili po Evropě, západní. Jako to bylo mnoho koncertů a šňůr, a dlouhých šňůr. A asi jsme to v nejlepším utli, vy jste ale potom se krátce vrátili na 2002, mám pocit, se zpěvákem vlastně Pluta s Václavem Bartošem, že ano. kde, kde za košáka zaskočil. Kdo tehdy přišel, kdo inicioval ten, tehdy ten, ten jednonázový návrh? Já právě už ani nevím. Tady tohle, tohle nějak jako, asi možná nás chtěl, v Bohnících jsme hráli, asi jsme odehráli pět koncertů nebo šest. Nějaká takový, takový tam byla, to tak někdy bývá, že se tak jako něco rozpadne, pak je nějaký záchvěv, tak se to zase jako udělá. Ale opustili jsme tady ten model. A když jsme se tady dohromady teď, tak vlastně jsme řešili, jak to bude s tím zpěvem, jo? protože ten zpěv je, ten je, strašně důležitý v kapele. A řešili jsme, jak to udělat. Nabízeli se nám samozřejmě zpěváci, různí, kteří jako z fleku odspívali ten partou kolšáka úplně v jeho podobě. A nakonec jsme se rozhodli, že, že, to nechceme, že chceme vlastně jít v té energii toho, těch původních členů. Jo? Samozřejmě, že to je úplně jinak. Ten ven se zpívá úplně jinak, samozřejmě, ale, ale pořád jsme to my. Jo. Není to prostě takový nějaký plagiát, už taková. A ty názory na těch koncertech se různí. Někdo to tam hrozně hledá, někomu to hrozně chybí, a někdo naopak říká: Super, prostě šli jste touhle cestou. A myslím si, že to začíná převažovat do, to, do té roviny, že že už to lidi vnímají takto a jsou přesvědčené, že s tou deskou to určitě se překlopí už do toho, že už nás budou brát takhle, už, už jako, že už tam nebudou hledat toho kolšáka. Ty jsi ale vlastně podstatnou většinou tohoto milénia strávil zabicím a ve skupině Mňága až Dorp, dá se říct. Což je vlastně od toho Dunaje, to má, dá se říct, docela daleko, protože je to takový ten happy set, veselé písničky, smutný texty. Petrovi, ale. Ve... Depresivní, depresivní. Ano, depresivní ano. texty, ale veselý melodie. Takže vlastně hudebně to má blíž k tomu, jak jsi říkal, k tomu popu tanečnímu, kterýmu vlastně jako tíhneš? No, hudebně jako, jako rád, hrozně si rád zahraju jako, jako takovou jednodušší, jednodušší hudbu. Jo? Třeba teď s tou hudbou Praha, jo, to jsme hráli 16 písní, a to jsou takové jako přímočary jednoduché písničky. A mě to baví, jo? takže já nemám jako potřebu hrát složitě a, a, dělat jako složitý, hrát složitý formy a podobně. Jo? Jako, když to vzni, jako vzniká, jako u té kaply i v tom Dunaji teď jako hodně zjednodušujeme a jdeme tímhle směrem bu, úplně do stejný. Máme nový, ty nové nahrávky jsou jako hodně přímočary. Jo? Takže takže jako já tenhle, tuhle inklinaci mám a samozřejmě, když třeba poslouchám muziku, tak poslouchám spíš jako Joe Cockra, Tinu Turner, jo, a prostě takový jako úplně jako e, jednodušší věci, jo. Mě, mě ta alternativní hudba v podstatě jako při poslechu strašně znervozňuje, takže já to vlastně neposlouchám vůbec. Zmínil se taky hostování i vybytové na nové desce, která samozřejmě s Donajem natočila úplně první desku, pak vlastně no. v 96. se to znovu sešlo a teď a jak se tam navazovalo tak na tuhle spolupráci? Jak se to vnímal? No, e, navazovalo se e, jako v podstatě takhle. E, my jsme teď absolvovali, teď jsme dokončili před e, několika dny e, šňůru Reloaded, což byla šňůra vlastně e, s Ivo Bitovou. A ta šňůra byla odkládána čtyřikrát, že to se mělo odehrát všechno v roce 2020 ale, ale covid tomu jako zabránil a my jsme vlastně tohle, tuhle udělali u příležitosti vydání té desky Reloady, což je vlastně jako bezdovka, dvojalbum a, a přizvali jsme k tomu tu Ivu, protože jsme tam chtěli zahrát hodně těch písní z té první desky. No to se povedlo, to jsme jako kdyby jako z, a ta šňura se odjela. Teď, ta vlastně, teď jako na konci toho prosince a, a teď v tomhle, v tomhle roce. Takže, takže, tam, jako kdyby jsme to dali dohromady, no a, a, když se točila ta, ta nová deska, tak ten ženský prvek jsme tam potřebovali. Jo? A Petr, Petr jako přišel s tím, že by se mu tam hodně líbila. My jsme uvažovali i o jiných zpěvačkách, ale Petr, Petr říkal, že by, že by tam tu IVU chtěl, že k tomu hodně patří, jako byla to hodně jeho iniciativa. Petr Ostrochov? To... Ano, Petr Ostrochov, protože ho má hodně rád a že ho tam cítí, jako že by to tam bylo dobrý. Já jsem si chvilkama říkal, jestli nás to zase nebude vracet zpátky, protože my chceme být opravdu jako dneska už jako v jiné řece a nechceme se se vyloženě vracet prostě do těch starých vod, jo. Nicméně to teda nahráli úplně bez nás, to tam jel Petr s tím, myslím, že s kidem tam jeli jako, ne, někde nahrál Viktorinovi ty její party. A je to tam velice takový neční z toho, ta Iva, je to tam jako, sam jenom tak objeví někde takový jako vokály nebo nějaký takový jako přibarvení. Vůbec to není v nějakých dimenzích jako soulového zpěvu, jo. Ale je to teda super. Jako hrozně dobře se to povedlo a, a musím říct, že ta, to rozhodnutí jeho, jako že s tím takhle hnedka přišel, vlastně bylo výborný. No. A spojuje to pořád, ta, ta, jiva k tomu Dunaj samozřejmě patří. Jo. Je to prostě součást, je to součást, ona je taky součást té, té scény, že jo takže jako celý to tam jako, jako, jako vlastně zapadlo, takže, takže, to jako povedlo se to výborně. Mimochodem, ale jsem se vrátil ještě jednou v roce tuším 2015, kde si ale ty u toho nebyl, kde vlastně bubnovala Michaela Antlová. Ano, Antalová. Antalová, no. pardon, omlouvám se, Michaele. Uh, proč? Jak se to takhle stalo vlastně? Proč do toho nebyl tehdy? No, oni to dali dohromady, kluci, a já jsem tehdy ještě hrál s nějakou, takže jsem neměl čas, protože to jsem hrálo nějaký, já nevím, 80 koncertů ročně. Jasně. Takže... takže myslel takže, jsem si, že to byl tenhle důvod. No, takže jsem z toho nějak vypadl. Za mě, já trošku si myslím, že to byla taková slepá cesta, jo, kterou se vydali, protože nahráli ještě tu desku zase, že, kde byly staré písně, ale v podstatě já jsem v tom nějak ten smysl jsem nepochopil, jako, proč to takhle udělat a vlastně se to ani nikam neposunulo. Samozřejmě už tam nespíval Kolšák, tak to byla jako změna, hrála tam Bubenice, ale, ale mě, když jsem tu desku slyšel, tak mě to neoslovilo, jako, že by to mělo nějaký význam. Nic jsme to chtěli udělat, no, tak to tak udělali a, a potom ta Bubenice šla pryč, tak oni ještě to zkoušeli, jako jsem tam s nějakýma záskokama, ale pak už hráli jenom sami dva. No a když jsem skončil v Mňáze, tak pak, pak vlastně jsem jim jako napsal, pojďte to zkusit, jako lidi chcou vidět prostě vlastně kapelu originál, ne tady ty nějaký revivaly. A ještě k tomu se začal točit ten film Dunaj vědomí, který nás hodně vlastně dal dohromady. No. Ten film jako ty zážitky na Dunaji, my jsme pluli na nějaké výžilé miliardářské jachtě, po Dunaji a točilo se tam jako ten film toho a vlastně konec té plavby čtyřdení byl završený festivalem v Banátu. Na té jachtě nefungovalo vůbec nic, jo, to byla prostě plná plavba, ale jak ta vypadala samozřejmě nádherně, fakt miliardářská, ale hodně, hodně jako vyžila. Ale, ale, my jsme ty všechny trable tam překonali s obrovskou lehkostí. A i ten štáb filmový, všechno ale tak jsme vlastně pochopili, jako že k sobě patříme, jo. že to prostě rozjedeme. No. Ty ale máš taky projekt vlastně s Pavlem Fajtem, máte společnou skupinu, která se jmenuje Zesilovači, nebo skupinu, prostě bubenické duo. Jak se, jak se to stane, že dva bubeníci ještě navíc ze skupiny Dunaj založí spolu skupinu Zesilovači? No tak je to takový nepředstavitelný, že jo, zvlášť, když bubeníci, mezi které hodně lidí, vráželo klín. Jo. Jsme třeba stáli na baru a přišla Maruna, jo, herečka ps, jo, a Ludvíková jo, a říká, Koudy, ten fajták hraje líp než ty. Jo. fajták a říká, fajťáku, ten Koudy hraje A takový jako samozřejmě na cáskou, ale furt tam byly nějaké rivality. A my jsme s Pavlem vlastně hráli, jako kdyby společně poprvé nějak intenzivně na projektu Pustit musíš, kde jsme vlastně nahráli taky tu první desku a plus nové písně. A tam jsme hráli bubny, odehráli jsme pár koncertů a, a tam jsme nějak jako o sebe jako se vzájemně jako ošáhali, jak to může fungovat. No a potom, potom vlastně byl, ještě, ještě jsme kdysi na ábitu, jsem pozval Fajťáka, ať vlastně spolu zahrajeme nějaký solo na tom ábitu v rámci těch, těch, koncertů. To bylo taky zábavný, tam byl ještě malináč z propocit jistoty. No a potom Pavel vlastně už vymyslel sled bubeníku jako takovej. Tam už mě ze začátku nepřizval, ale asi po osmi letech toho fungování jsme vlastně se domluvili, že do toho půjdeme. Takže já už jsem se stal vlastně takovým trvalým členem toho sledu bubeníku, kde každý rok vlastně se sešli bubenici tady z Prahy Vacík jako základní člen. Jo. Fajťák, já, pak tam kolera přizval, nebo Cajze, nebo z Japonska, z Afriky, jako různý muzikanty z Izraele. Jako hodně vlastně zábavná záležitost. A vždycky se vlastně jsme se sešli v tom park hotelu ve Smržovce a za čtyři dny jsme udělali hodinu a půl dlouhý program, úplně novej. Tam jsme to odehráli a pak jsme jeli na 14. koncertní šňůru. No a takže tam jsme se jako dost jako stukli, no a potom, potom, jsme jako jedno, před nějakým časem si říkali, že teda založíme kapelu sami dva, protože nás to na pódiu baví. Jako my na pódiu hrajeme každý jinak, já hraju vlastně ty groovové věci a on spíš hraje takový ty koncertní, ty vršky, takový ty perkusivnější. Takže jsme to dali dohromady, něco jsme odehráli, jsme pár koncertů a teď to teda spí. Jo. Teď on to spí a teď to je takový jako v klidu uspaný. Jo. Ale já se cítím jako, a on se mnou taky se cítíme, jako když hrajeme spolu, tak to tam je, je to dobrý. Tak ale hraješ ještě ve skupině Zadáci, což by měla být skupina, která hraje jenom vodácké písně. Ano, tak té skupině Zadáci už nehraju. nehraješ tam už? Tam jsem hrál dva roky, tam ten, oni měli nějaký rozkol s tím bubeníkem jejich, a takže nás oslovili, ať se, ať mě, bo mě, oslovili, ale ještě oslovili Petara jako dalšího bubeníka, že by jsme byli takové jako záskok, záskokové, protože každý máme hodně aktivit tak jsme tam byli dva takový záskokový bubeníci a když bylo nějaký sváteční hraní, tak jsme hráli v oba dva na ty kachony a bylo to velká jako taškařice. A zadáci to je taková kapela hrozně zábavná, hraje tam i kytarista z Abitu a ze Zeppelinu, jako od nás, plus tam hraje Martin Kudlička, který hrál v kapele Lidopop a Mikoška, no, takový muzikanti jako protřelí dobří. No a je to taková taškařice, kde se hrajou světové hity, rokový, ale s českými vodáckýma textama. Jo. Takže se třeba hraje Jany Highway to Hell, jo, tak se zpívá háčkům mě hej, ta, háčku a prostě takový jako hrozně zábavné ale vodácký texty. A je to Takové. fakt jako příjemné, to akustický, jo, jsou tam kytary, banjo, kachon, nějaký takový fuký, tomu říká ten klávesák Clement. Jako, je to taková jako, velká, velká zábava. Jo. Simply the best, jo, tak to z nejlepší yes, jo. A prostě takový jako, hrozně jako zábavný. A podívali jsme se i do Rakouska, zahráli jsme si na vrcholu hory v Alpách pro, pro asi 80 Čechů jo, s výhledem na Alpy. Takže to bylo moc pěkný takový zábavný hraní. Ale ten bubeník už, už se usmířili, že já, jsem taky, já jsem taky říkal, hele, ten bubeník vám patří, protože on jezdí na voru a na vody a furto Tak, Vodák. tak, no, tak vám patří a my jsme tady prostě jako kdyby element, tak už se tady okupí a už to zase funguje. Úplně na závěr, zmínil jsi ty zapeliny, takže jako Bonhem jasný, ale kdo je pro tebe největší bubenický hrdina vůbec? Kdo tě baví? Tak asi toho, asi toho, bude víc, že jo, jako těch dobrých bubeníků je, je po více ro. A nemůžu říct, jako, že bych měl jako kdo, kdo nějak víc, každý z těch bubeníků má svý, jo, a, a to je, Ať to je prostě Copland, jako, to je samozřejmě, jako tam já jsem z něho hodně čerpal a třeba jako v hraní na hajtku Považuji od něj za velkou školu a inspiraci, protože když to je hraje jenom buch čvách, jako i do toho popu, a nebo do těch políst, tam taky se hrálo jednoduše, že jo tak e, strašně moc muziky udělá ta hajtka. To ta oživí celý ten, celý ten, běh jako, a pokud je jenom rovně, samozřejmě taky to je dobrý v některých válech, ale v některých jako, zase je dobrý, když to fakt jako žije a ta, ta do toho dá život. A to ten koplen jako uměl, s Bohnem to zase zatížil. Že? A dřív jsem se třeba, jako vždycky jsem s despektem koukal na Charlieho Voce, jo? jsem říkal, no tady, to je prostě hrozný, to, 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 každý druhý bubeník odehraje. No teď, jak ke mně přišla zpráva, že umřel, tak jsem měl z a vlastně už delší dobu vím, že ten voz do těch stounů prostě patřil jo? a že jako mohlo by tam být tisíc dalších mm, precizních bubeníků, ale ne. Prostě tohle byl ten člen kapely, který tam jako patřil, jo? takže takže ten bubeník, pokud to sedne, pasuje do té kapely a, a hraje svým stylem a vůbec to nemusí žádat nějaké extra technikář, takže by. já uvidím technikáře dneska, tak jako Dost často se stává, že jdu z koncertu nějakého super bubeníka jako vidím ty bubeníky, jak do říkají, no já se na to vykašlu, já hrát nebudu, je a říkaj, naopak, jako, jde, to je A já říkám, naopak, to, prostě, je úplně super, jako, že, že, uvidíš, jako, co se vlastně dá jako, zahrát a, a bez si z toho, co potřebuješ a, a jedeš svým stylem. Jo. A nemusíš zahrát těch tisíc not jako, za vteřinu, jako, když to není potřeba. Jo. Takže jít svou cestou, vlastně, jít jako, kdyby svým rukopisem, a to, když se podaří, tak to je to nejdůležitější, co u těch muzikantů jako je. Jo. A není to jenom, samozřejmě technika, řemeslo je super, ale musí to vždycky podřízené té, té muzice, té těm písnička. Podřídit vlastně to hraní tomu, aby to podpořilo tu písničku, aby z toho vznikl ten celek. Skvělá myšlenka na závěr. Já ti moc děkuji za rozhovor. Měj se hezky, ahoj. Ahoj, taky děkuju. Bylo to příjemné. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.